Tak zdravíte Filipu nového týdne, další týden je za námi s hodně analýzami, takže máme co rozebírat. Tento předchozí týden byl za mě hodně plný upsetů nebo překvapivých comebacků, které jsem upřímně nečekal a týmy docela vždycky step upli a často náš tým favorizovaný otočili, takže určitě se podíváme na nějaké situace, analyzujeme si to. Čeká nás další free tip, takže určitě koukejte ve videu, protože předchozí opět vyšel, takže už máme dva za sebou výherní. Povíme si, co nás čeká další týden. Counter-Strike se teďka hraje hodně moc turnajů, takže určitě analýz bude hodně a věřím, že naskočíme zpátky na tu nejlepší zelenou vlnu. Tak, v sobotu to byl zápas Bleed proti Incilios, kde jsem věřil výhru Bleed a to z důvodu toho, že zkušenostmi mi připadal silnější v sestavě a věřil jsem, že si poradí s týmem jako je Incilio. Samozřejmě pak se ukázalo, že trošku Bleedu chybí firepower v sestavě, jelikož zkušenosti tam měli hodně jako JKM, NAVK nebo Nexa, kteří přišli z týry na týmu a donesli velmi cenné zkušenosti, ale celkově pak na mě působilo, že tým postrádá firepower a to se pak taky ukázalo, že následně asi 5 dní po tomto zápase přišly změny, kde benchli Bleed Nexu a budou tam asi další změny, nějaký rebuild sestavy, takže tento tým opravdu za mě mu chyběl firepower a i přesto, že má cenné zkušenosti, tak nedokázal se držet tempo s dobře střílejícím Incilem a prohrál. Následně tam byl zápas Gunfive proti Sinners, zde jsem sešel pro výhru Gunfive a to z dvou důvodů a to, že na Gunfive byl kurz 2, za mě dost přestřelný kurz a to z důvodu toho, že vlastně Gunfive měli z posledních 9 her měli jednu jedinou prohru, podávali skvělé výsledky proti tier 2 týmu a působili dominantně, poradili si například s dobře hrajícím Parivision a tak jsem věřil, že by si se Sinners mohli poradit a to i z důvodu toho, že ten kurz byl na Gunfive poměrně veliký. Zápas probíhal poměrně dobře pro Gunfive, řekl bych, že každý tým si tedy urval jednu mapu a na třetí se rozhodlo. Gunfive na třetí mapě vyhrál 8-1 a doslova rozebíral Sinners celou jejich defenzívu. Ukážu vám tady dva klipy, které byly oba proti Fubai, dvě kola po sobě, abyste se podívali, jak vlastně Gunfive krásně rozebírali Sinners. Tak, tady vidíte klip, kdy v 1:25 v čase kola padl první kill pro tým Gunfive. V 1:08 už byl poslední hráč Sinners mrtvý. Takhle rychle probíhalo kolo ve full buy roundu. Neskutečná rozebírka na všech stranách mapy a vypadalo to jako, že Sinners jsou velmi ztracení na té poslední mapě. Netka další kolo, úplně stejný průběh, kolo trvalo dalších nějakých 30 vteřin, tady vidíte další klip. Všude se Gunfive podařilo otevřít a zabít Sinners. Totálně rozebraná defenzíva a vypadalo to ze strany Gunfive, že jsou mentálně úplně ve svoji flow a Sinners bohužel, nebo díky bohu, dobře ničí a pro nás to vypadalo nadějně. Po tomto kole samozřejmě následovali už trošku nějaké podcenění situací, kdy si Gunfive asi řekli, že zápas mají pod kontrolou a prohráli tam asi dvě kola za sebou, kdy měli i advantage a Sinners to využili, krásně tam retakli nějaké věci, takže to trošku srovnali to skore Sinners. No a po prohraných pistolkách se Gunfive nějak přestali chytat a i přes nějaký klače, co tam Oscar dal 1v2 v důležitých kolech, tak nakonec podlehli. Já si myslím, že zastavu 8-1 a ten průběh, který probíhal tak dobrý prospěch Gunfive, tak jsem nevěřil, že už by z tohohle tempa mohli spadnout. Bohužel, stalo se to. Za mě na Miráži byli lepší a nepohlídali si jenom ty advantage kola, které nakonec stály zápas, protože Sinners se rychle dostali do svého tempa a nakonec Gunfive otočili. Jako třetí zápas jsem si v tomto dni vybral Navi Junior proti Enterprise, kde jsem si šel pro výhru Navi Junior a to v kurzu 1.85. Za mě to byl poměrně vysoký kurz a celkem zdarma. To z důvodu toho, že vlastně Enterprise propustil tuto sestavu asi týden zpátky a to z důvodu toho, že vlastně neuspěli na kvalifikaci do Šangaje, takže vlastně ty hráči jenom dohrávají spolu turnaje, jinak působí už pod tagem X-Enterprise a hledají si nový angažmá každý asi za sebe. Takže jsem očekával, že už to nebudou brát úplně na silnou váhu a na vyrozetý mladý celek, který je individuálně opravdu silný, tak si s Enterprise opravdu poradil. No a 1.85 kurz byl na naší straně, takže za mě to byl docela hladký zápas, i když první mapa vyšla pro tým Enterprise a ostatní dvě ale si Navi Junior krásně díky step-upu všech individuálních hráčů pohlídali. Tak, v neděli se odehrával SL Pro League zápas na Maltě, kde se utkal tým Vitality proti Liquid. Vitality měli za sebou asi 10 výher v řadě, působili dominantně, předchozí zastávku na IM Koloň vyhráli ve finále proti Navi 3-1 a šel jsem si zde pro jistotu v kurzu 1.30, za mě to byl i tak valuable kurz, protože ta forma, mentalita a sestava hráčů Vitality byla za mě neskutečná a nevěřil jsem úplně tak Liquid, i když potenciálně jsou velmi dobrým konkurentem do budoucna na třeba top
pětku světového žebříčku. No, první mapu Liquid sice hodně trápili a vzali si za mě překvapivě tu mapu pro svůj prospěch, takže tam je i za mě nastartoval nová akvizice Ultimate, mladý hráč polský, který hnedka první kolo klešnul 1v2, tady vidíte klip, krásně si pohlídal toto kolo, když měl položenou bombu. No a tímto kolem trošku mentálně nastartoval celý tým, sebevědomě si vzali nějakou psychiku navíc. To se ukazovalo v dalších kolech, kdy dominantně drželi tempo z Vitality, nakonec tuto mapu vzali ve svůj prospěch. No, Vitality samozřejmě step upnuli hnedka, kde vlastně na jejich mapiku Nuke. Zajvovi se upřímně na Anubisu moc nedařilo, což jsem jako čekal, že samozřejmě Zajvu je velkým a častým tahounem týmu Vitality. No, hnedka na druhé mapě se ukázal v dobrém světle, tady vidíte další klip, kde na outsideu si poradil v takhle malé pozici, byl vlastně uzavřený za krabicí, krásným precizním aimem a trpělivostí si poradil s hráčem na silu, následně vystrejfoval hráče, který po něm střílili na outsideu ze zdola, no a připsal si další dva killy, takže krásný triple kill, impact kolo a tímto dopomohl taky k výhře této mapy Vitality. Další zápas SL Pro League následoval mezi týmem Mouse a Complexity, zde jsem věřil ve výhru Mouse, že si budou chtít vzít revenge, protože minulý zápas s nimi prohráli a že si vezmou revenge, že step upnou, protože své kvality potenciálně v té sestavě mají, ale bohužel tento turnaj se vůbec neukázal, já jsem tady věřil, že teďka proti Complexity fakt zaberou a vezmou si tuto výhru cenou a že postoupí dál v turnaj, protože dejme tomu, že vlastně když se hrály skupinové části, tak Mouse byli s nejmenším kurzem asi 1.70 na výhru celé skupiny a další tým už měl 3 a výš. Takže i všichni jako podle kvalitu věřili, že Mouse by měli tuto skupinu celou vyhrát. A bohužel se tento turnaj vůbec neukázali, nějakým chyběla forma a nepůsobili vůbec dominantně na žádné mapě. I když ta druhá mapa, kterou si pikli oni Ancient, tak působila docela dobře, měli tam asi vedení 11-8. No a nakonec ale Complexity přes individuální očekávané play, kdy tam třeba flopy na Bčku vyrazil nečekaně, Mouse to moc nečekali, no tak nakonec i toto vedení si Mouse neuhlídali a za nás bohužel prohráli. Tady ještě vidíte z toho zápasu klip, kdy měli už slušné vedení, měli tam i takovou na hraně ekonomiku, no a právě tady byla situace 2v2 retake, kde hráči si dobývali už Bčko, zároveň si pohlídali ze zadu Lurk, který flankoval Elíše zastřelili, byli 2v1 a pak už zbrkle se vrhli do sajtu, kde si Halzerk vlastně tímto tuto chybu využil a rozdělil si duely 1v1 místo toho, aby se Mouse tradili. Toto kolo důležité prohráli, pak už ta ekonomika zase byla slabší a Complexity tady díky tady tomu krásnému klačivu od Halzerkovi, který využil, dejme tomu i větší chybu Mouse, tak dopomohl k výhře Complexity a Mouse prohráli. V pondělí byl zápas 9 proti Metisportu, zde jsem věřil ve výhru 9, protože sestavou na mě působí velmi dobře. Je to například hráč Refresh, ten hrál za Heroic, je tam zkušený hráč Mantu, který hrál za Big například jako AWP hráč, no nebo zkušený in-game leader Rals. A celkově ten firepower tam pak tvoří hráč například Sound, který je super se super aimem. Nine samozřejmě první mapu tedy prohráli, byl to pick Metisportu a očekával jsem, protože podle map, které se měly hrát dále, tak statisticky Nine měli o dost značnou výhodu, takže jsem věřil, že vlastně ta otočka tam bude v jejich prospěch poměrně jednoznačná. Samozřejmě na Dustu hnedka nastavili tempo, které jsem čekal. Vedli 8-1 a naše osudové číslo 8-1 bohužel opět tady také nevyšlo a z 8-1 se nechali otočit na asi 8-8, pak zase step upli a bylo to nějakých 11-8 a opět se nechali otočit. Za mě škoda, protože ty mapy hrály v jejich prospěch, takže tam to vypadalo slibně i po té první prohrané mapě. Každopádně se mentálně asi neudrželi, i když byli na té vítězné vlně a Metisport je svým švédským stylem specifickým nakonec přehráli. Pak následoval free tip, který jsem udával minulé video za 1.50 kurz, kde se utkali tým Zero Tenacity proti EC Static. Věřil jsem zde ve výhru Zero Tenacity a to v kurze 1.50. Zero Tenacity si prochází krásnou formou a v tier 2 je velmi výrazným týmem. Trápí tam tyto týmy, poráží a EC Static ještě bych řadil do té tier 3, když tou sestavou, jak jsem už psal v analýze, se mi velmi složení líbí, ale za mě ještě potřebou čas. Tento zápas se dostal na 3 mapy. Na třetí mapě Zero Tenacity dokonce prohrávali 9-3 na Infernu a za téčka nastolili dominantní formu týmovou hrou a nakonec zápas otočili. Bylo to poměrně nervní, ale ten jejich přístup za té stranu se mi velmi líbil, že nepolevili. Tady i v analýze píšu, že mentálně se mi tento tým líbí, že i za nepříznivého stavu
je stále nebezpečný a dokáže se rychle nastartovat. No a když už to dotáhli do toho overtimeu, nakonec to byl overtime, tak tady už vidíte další klip, kdy vlastně ty hráči ve svojí flow a confidence už trefovali velmi, velmi insane shoty. Tady například Brute Monster na banánu si kouká vlastně zíťku a tady mu vyskočí hráč EC Static. Brute Monster ho krásně flikne, dá mu tam ještě wallbang do hlavy, takže tam už to vidět, že Zero Tenacity jsou opravdu ve svojí flow a zároveň EC Static mentálně ztrácí, protože měli velké vedení a Zero Tenacity je dohnali, no a v overtime je krásně přehráli. Takže náš free tip opět vyšel a 1.50 kurz byl poměrně krásný. Pak následoval v úterý hnedka zápas Face proti Complexity, zde jsem věřil ve výhru Face, ty hráči, co tam jsou, tak jsou za mě jedni z nejlepších a složení se krásně kryjí s rolemi, které hrají, takže ta, a zároveň ta chemie mezi nimi je velmi dobrá. Bohužel stejný případ jako u Mouse, vůbec nepřevedli tento turnaj zase svoje kvality. Nevím, co jim tam teďka chybí, protože už dříve straglovali, pak se dostali zpátky na vítěznou vlnu a od IM Colony zase, když prohráli proti Soul, tak zase strádají. Takže nevím, co se tam úplně děje, ale moc jim to nesedlo tento turnaj. Hráli samozřejmě proti Complexity, Complexity předvedli opět krásnou hru. A tady zase vidíte klip na Anubisu, kdy Rob se ještě vykouzlil 1v4 na Anubisu a snažil se Face dotáhnout na tu vítěznou vlnu. Krásný individuální clutch, kde si poradil, jak s hráčem na Bčku, pak se přesměroval na Ačku, kde položil bombu a nechal si v postventu krásně s hráčem a pohrát. Takže krásný clutch, chladný a tento hráč vlastně patří mezi nejvíc oblíbené, takže mu vždycky fandím a krásně předvedli tento clutch. Bohužel to k výhře nestačilo a Face s tímto turnajem končili. Pak následoval zápas Heroic proti Virtus Pro, zde jsem si šel poprvé pro jinou predikci než pro výhru a zde jsem predikoval, že se bude hrát více než dvě mapy, to znamená, že každý tým si urve mapu a na třetí se rozhodne. To z důvodu toho, že tyto dva týmy proti sobě jsem viděl jako zápas 50 na 50. Za mě se obou týmům neúplně daří. Heroic postrádají nějakou týmovou ještě formu a spíš tam hrajou na individuality, takže to je úplně ne tak 100% konzistentní a Virtus Pro se hledá už dlouhou dobu. Myslím si, že tam přijdou větší změny. Samozřejmě ještě se spekulovalo, že tam chtějí vyměnit nějakého hráče na Twitteru, takže ten se asi taky nemusel cítit dobře, byl tu Norbert. Celkově prostě jsem nějakým způsobem to podání těch obou týmů za mě nepůsobil tak dobře a oba týmy vlastně nezažívaly dobrou formu. Takže jsem čekal, že si každý urve svůj mapik, to se Heroic stalo na první mapě, kdy si pikli Ancient, tam jsem očekával tedy výhru Heroic, kde vlastně tady vidíte krásný clutch Šuše, který měl krásnou individuální hru a 1v2 si poradil neskutečnou otočkou, neskutečnými reflexy tady s dvoma hráči, dovedl tak tým k první výhře mapy. Virtus Pro si samozřejmě pikl Dust, tam jsou taky, aspoň podle statistik silní, dokázali tam porazit Falcons nebo Fury, takže jsem byl docela confident v tom, že by si Virtus Pro tuto mapu mohli urvat. Bohužel už tam se Virtus Pro taky už neukázali, individuálně zaostávali a Heroic je jak přestříleli aimově, tak přehráli týmově. Takže za mě škoda, měli dobrou mapu na to, tuto mapu urvat, dobrou šanci, bohužel se ji nevzali a v tomto turnaji taky končili a pro nás další smůla. Tak následoval zápas Mongols proti Big, zde jsem věřil ve výhru Mongols, v kurzu 1.50 to nakonec vyšlo, i když Big velmi Mongols trápili, byl to vyrovnaný souboj na všech mapách. První mapu Mongols nešťastně prohráli v overtimeu, ve dvou overtimech tuším, takže museli zabrat na dalších mapách. Na dalších mapách se samozřejmě ukázal skvělý jejich AWP 910, zajímavý nick samozřejmě, a ten tam předvedl krásnou 1v3. Velmi, velmi nebezpečný vypář, který je jak trpělivý, pozičně výborně hrající, tak přináší do hry neskutečnou klidnost a impact pro celý tým Mongols. Tady samozřejmě krásný posplend situace 1v3, krásně si poradil a dotáhl tak tým k výhře této mapy. No a na třetí mapě pak Mongols samozřejmě trošku vyčnívali lépe týmovou hrou a tento zápas si pohlídali, takže krásný kurz pro nás. Tak, pak následoval zápas ještě Gunfive proti Into the Breach, zde jsem věřil ve výhru Gunfive. Gunfive celkově působili v zápasech dobře, vždycky mu utíkali trošku koncovky, ale jinak individuálně byli na dobré cestě. Zároveň Into the Breach se poslední dobou hledali, měli tam nějaké změny v sestavě a bál jsem se, že vlastně se nějak ještě nezotaví a že budou předvádět ty horší výsledky delší dobu. To se nestalo a nějakým ta změna sedla, předvedli dominantní hru proti Gunfive, ty se moc nechytali. A nejnovější akvizice týmu Into the Breach Red Star, bulharský hráč, předvedl hnedka na první mapě velkou show a urval si tam skoro 30 fragů, tady vidíte skóre té tabulky, takže tento tým dotáhl k vítězství první mapě právě on, tím si taky zvedl sebevědomí, že takhle nový článek dokáže hnedka
potáhat svůj tým. No a na druhé mapě už Gun 5 se taky nechytali, takže opět smůla pro nás, Into the Breach zahráli a předvádí poslední dobou hezký CSko. Tak přesouváme se do středy, ve středu jsem si vybral zápas Zero Tenacity proti Monte Genesis. Věřil jsem opět výhru v Zero Tenacity, ty jsou poslední dobou na vlně, týmová hra, všechno jim tam sedí, hlídají si ty crucial kola a Monte Genesis, i když hrálou dobře, tak za mě ty zkušenosti a tu vyhranost ještě nemají takovou. Bohužel to nevyšlo a řekl bych z důvodu toho, že Zero Tenacity vypadalo, že měli den blbec a to na jejich nejlepší mapě Anubisu tam prohrávali, nepohlídali si tam důležité kola proti lowbuyům, to je ztratil hodně ekonomiku, Monte Genesis zároveň nestráceli tyto důležité kola, takže vlastně si pohlídali Anubis, no a stejně na Vertigu opět Zero Tenacity tam měli dobrý lead a nakonec prohráli pár kol proti lowbuyům, Monte Genesis toho využili a zvítězili. Takže za mě Zero Tenacity měli den blbec, protože tyto kola si běžně docela dobře hlídají a tentokrát jim to nevyšlo, což je škoda. Následoval zápas Passionua proti Favbetu. Passionua se mi líbí, jakým agresivním stylem hrajou a je to velmi nečekané pro hodně týmu. Utkali se proti Favbetu, což je taky agresivnější styl hry, ale i když to bylo na třech mapách, tak Passionua si třetí mapu pohlídali a kurzu kolem 1.60 si připsali výhru a pro nás zelený tiket. Se dostáváme k zajímavému zápasu s SL Pro League, kde vlastně se utkali týmy Heroic proti MIBR. Zde jsem věřil ve výhru MIBR a to v velmi přestřeleném kurzu 2.40 a to z důvodu toho, že vlastně MIBR si tímto turnajem prošli do playoff přes těžké týmy, kde jako jediný tým z této skupinové části porazil Spirit 2-1 na mapy, působili dobře a co jsem psal v analýze se taky potvrdilo, mají velmi specifický svůj styl, jsou hodně sehraný, protože spolu tráví asi už 4 roky v týmu, pak tam mají nějaké nové akvizice, které jsou asi rok a půl v týmu. Takže ta chemie a týmová souhra je právě na to dobrá. Musím uznat, že na první mapě tedy Heroic dost přejížděli MIBR a to bych řekl, že z důvodu toho, že MIBR byli úplně zaspaní. Měli tam dost výhodných situací pro ně, ale nedokázali proměnit a to hlavně díky svému špatnému aimu, dost tam často misovali i dozad. No a Heroic byli individuálně dobrý, takže tuto mapu si pohlídali. Naštěstí se MIBR hezky zpamatovali a na svém mapiku Anubis zvítězili. Bylo to taková ještě těsnější hra, ale už se tam ukazovaly známky toho, co jsem psal v analýze, že ta jejich týmová hra je nepříjemná, Heroic to moc nezvládali. Jo, zároveň důležitý klač podání Exita v pistolkovém kolu, který byl hodně potřebný, aby nastartoval jejich té stranu a dokázali dotáhnout tuhle mapu, tak to byl Exit, který v 1v2 si poradil s hráči Heroic a tím to nastartoval vlastně tu ekonomiku týmu MIBR. No a na třetí mapě to bylo úplná show v podání Insanyho. Zase v analýze jsem psal, že je to mladý střelec, který má nejlepší statistiky v týmu a nejmladší zároveň v tomto celku. Neskutečně tam přejížděl Heroic, kam vlastně šel, tam si urval open frag, no a přejížděl tým neskutečným způsobem. Tady opět vidíte jeho statistiky za tuto mapu, takže klobouk dolů, neskutečný výkon a MIBR si připsali tuto výhru na svoje konto, ano, a pro nás krásně trefený 2.40 kurz. A jako poslední hru v tomto dni jsem si vybral Eternal Fire proti Mongo, zde jsem věřil ve výhru Eternal Fire, protože ty, co předvádí na tomto turnaji, tak působili velmi silně a věřil jsem, že přehrají Mongols, i když to byla velmi těsná hra a zkušeně si koncovku nakonec Eternal pohlídali na jejich oblíbeném Infernu, kde hlavně samozřejmě, kde jsem psal o Xantaresovi, který bude hlavním jakoby článkem této výhry a samozřejmě nesklamal, měl tam neskutečný impact fragy, takže tento tým taky dopomohl k výhře právě Xantares. Ve čtvrtek jsem si vybral zápas Into the Breach proti Sampy, zde jsem ušel do výhry týmu Into the Breach v kurzu 1.50. I když Sampy měli poslední zápasy velký upsety, kde porazili například Bay 2-0, tak jsem nevěřil, že tuto formu si přinesou i do tohoto zápasu, jelikož Sampy často trápí jejich konzistence a zároveň Into the Breach se poslední dny, jak jsem už zmiňoval, dobře sehrál nějakým způsobem a nějakým honeymoonem jim pomáhá teďka tomuto týmu jejich týmová hra a individuálně se jim velmi daří. Samozřejmě zmíněný Red Star, nová akvizice tomuto týmu taky hodně pomáhá. Into the Breach si se Sampy poradili velmi hladce 2-0. Byl to poměrně hand na obou mapách, takže tento kurz za 1.50 byl víceméně krásně zdarma pro nás a krásná výhra. Nasledoval zápas Vitality proti Eternal Fire, zde jsem si šel pro výhru Vitality. Přišlo mi to, že vlastně Vitality měli neskutečnou formu, měli 11 výher v řadě, už jsou na první pozici světového žebříčku, takže formou působili fakt silně, i když Eternal byli taky rozjetý, tak jsem věřil,
že Vitality vlastně dokáží přehrát tempem Eternal Fire a třeba na té poslední mapě už je totálně zničit. Eternal Fire se krásně drželi, celý tři mapy neskutečně bojovali mentálně a ukázalo to jejich velkou sílu, velkou chemii a velkou vášeň pro tu hru. Nakonec Vitality přehráli. Divácky to byla jedna z nejhezčích her za poslední dobu. Fakt úžasná hra, bohužel pro nás nevyšla tiketu, kde jsem tedy nevěřil, že by Eternal drželi takovouhle krásnou formu a takový tempo s rozetým celkem jako Vitality. Na třetí mapě tady vidíte Zajva, který klečnul neskutečnou 1v4, tam podržel Vitality jak ekonomicky, tak mentálně a držel tento tým ještě a dával mu šanci tento zápas vyhrát. Krásně si pohlídal všechny hráče, pak klečoval 1v2, který mu tam běhali na banán, on si pohlídal oba hráče. Neskutečně chytrý hráč a velký impact a bohužel ani tento kleč nestačil k výhře tohoto zápasu. Promiň, tady ještě vidíte statistiky celého zápasu, kde vlastně to byl hlavně souboj mezi Zajvem a Xantaresem, takže dva klíčové hráči obou celku vlastně bojovali proti sobě, měli tam nejvíc skillu, nejlepší statistiky a šlo to taky vidět na těch zápasech, že v tom zápase vlastně Xantares tam opět odnášel neskutečný impact fragy a zároveň Zajvu taky a nakonec Xantares dotáhl tým k vítězství. No, pátek nám začal 100% výhrou a byl zelený, kde jsem si vybral zápas Navi proti Spirit. Kurzově to bylo 50-50, takže jsem si šel pro výhru Navi v 1.80 kurzu. A to z důvodu toho, že Navi si v tomto turnaji prošli bez ztráty mapy, působí dominantně. Za to Spirit teďka ztratili trošku za mě formu, hlavně týmovou, trošku individuální a nepůsobili tak dominantně v předchozích zápasech, jako působili dříve. Takže jsem viděl značnou výhodu v týmu Navi, že by si s tímto zápas měl poradit. No to se nakonec krásně stalo a krásně si pohlídali zase bez ztráty mapy tento zápas. Porazili je poměrně i Huntem na první mapě, na druhé mapě to bylo víceméně trošku těsné, ale i tak ta koncovka šla ve prospěch Navi. Chci ukázat klip krásně individuálně hrajícího Jayla, který si poradil 1v3 hnedka na první úvodní mapě a nastartoval celkově celý tým na tu krásnou vlnu hypu a pak už to hypovali krásně úplně všichni. Byla tam dobrá nálada, bylo cítit, že Navi jsou velmi připraveni na tento zápas a my jsme si unesli krásně 1.80 kurz. Jako druhý zápas jsem si vybral zápas Liquid proti G2. Zde jsem věřil ve výhru, že Liquid vyhrají alespoň jednu mapu. Nevěřil jsem jim úplně na celý zápas, protože G2 jsou individuálně neskutečně silní a mají tam tak zkušený hráče, kteří podávají silný výkony, takže jsem jim úplně nevěřil na výhru, proto jsem si šel pro vyhranou alespoň jednu mapu. Naštěstí to vyšlo na Miráži, kde Liquid zabrali a odnesli si tuto mapu pro sebe, jinak G2 je na první a na třetí mapě dost vyhantěli, takže nám tiket krásně vyšel v kurzu asi 1.50 a Liquid díky tomu, že vyhráli Miráž, tak jsme měli zelený celý den. Tady chci ještě ukázat díky zásluhe JKS, který si zasloužil pistolky, kde dal 4 kily na Miráži. Byla to velká výpomoc a velká pomoc tomuto týmu dotáhnout tu mapu do výherního konce, takže krásné 4 kily a dotáhl tento tým aspoň k jedné mapě. Pro nás zelená, pro ně trošku i tak smůla, protože zápas prohráli. Tak jo, tohle bylo shrnutí tohoto týdne. Bylo tam dost upsetů a neočekávaných comebacků, které mě mrzí, protože statisticky to dávalo smysl tak, jak jsem analyzoval, ale já zároveň věřím, že když budu postupovat podle svého že podle těch statistik a dat, tak se vrátíme opět na tu největší zelenou vlnu, takže to odstartujeme dalším týdnem, protože co nás čeká, tak začíná nám Blast, kde vlastně jsou týmy jako Liquid, Vitality, Navi, Spirit. Tyto týmy se budou bojovat o kvalifikaci na Blast World Final, kde už se hraje o $1,000,000, takže všichni týmy se tam budou určitě snažit dostat přes tuto kvalifikaci. To nám začíná od středy, takže na to taky se zaměříme. Opět tier 2 turnajů je tam nespočet, jako CCT, Jala nebo nějaký Fast Cupy nebo něco takového, takže zápasu je tam opravdu hodně. Máte se na co těšit, budu se snažit vybírat vždycky ty, kterým věřím nejvíc a doufejme, že už si teďka týmy ty comebacky pohlídají, protože vždycky mají nakročenou na výherní vlnu, pak tam má nějaký zkrat a ten nás vždycky stojí ten zápas, ten ticket, ale většinou ten tým hraje dobře, až na nějaký výjimky samozřejmě a často má nakročenou k dobré výhře. Takže já věřím, že se opět vrátíme na tu víc zelenou vlnu a udělám pro to maximum, aby jsme vydělali co nejvíce. Zároveň, co nás čeká ještě je free tip, který jsem nezmínil a chci se zaměřit na tier 2 zápas teďka, nebo spíš takový tier 2, tier 3, kde se utká tým Into the Breach proti Alternate Attacks. Jak jsem zmiňoval několikrát v tomto videu, Into the Breach naskočilo dobrou formou a zvyšuje se potenciálně nahoru. I na Twitteru se hráči tohoto týmu ozývali, jako že se jim líbí, že se jim teďka začíná dařit a že se cítí dobře. Předvedli to dominantně přes nějaké velmi rychlé hry a působí docela dobře. Na to, že pár dní vlastně, nebo pár týmů zpátky byli skoro na rozpadu, tak teďka se hodně schopili a vypadá to,
že se budou posouvat a posouvají nahoru. Odkaz je proti Alternate Attacks. Ty svojí hrou působí často strukturovaně a očekávám, že proti individuálně hrajícímu celku, který často využívá své agresivní play, tak bude tuto strukturu hodně trestat a bude rozebírat tyto strategie Alternate Attacks, který pak nebudou vědět moc jak reagovat. Zároveň samozřejmě nesmí tento tým podcenit, protože Alternate Attacks má skvělý týmový playstyle. Každopádně, vzájemný zápas už proběhl mezi těmito celky asi 3 týdny zpátky, kde vzešel výherný tým Into the Breach na 2 mapy 2-0, takže očekávám, že kurz 1.50 Into the Breach vyhraje znova, můžete to zkusit a doufám, že se nám bude zelená. Takže tohle by bylo k tomuto videu všechno, shrnuli jsme si hodně věcí, řekli jsme si další free tip na následující dny a já se jdu vrhnout opět na analýzy, teď tentokrát se zaměříme opět na jak tier 1, tak tier 2 turnaje a budeme díky statistikám, díky svému knowledge budu se snažit, aby ty analýzy teďka byly co nejvíc zelené a aby jsme si odnesli co nejvíc zelených tiketů. Takže díky moc za pozornost, kdybyste měli nějaké připomínky nebo něco, určitě dejte do komentářů vědět, jak se vám tento koncept líbí nebo co byste tam očekávali a já to rád posoudím. Takže díky moc a mějte se fajn. Ahoj.